Asta. Čím mě to krásně vysedá. A blížíme se k překážce, kde se sedáme, oběhneme, nasedáme, zastavíme. Běží nám čas, zastavíme koně, sesedáme, oběhneme a rychle do cíle. A rychle do cíle, čas nám běží. Blížíme se k cíli, prosím o potlesk diváků, ano a konec, 14,5, děkujeme a nechci Jaroslav.